Takže zdravíčko, dámy a pánové, vítám vás u dalšího pokračování Let's Playe Return to Castle Wolfenstein. Jak jste si mohli už všimnout, tak používáme pouze a jenom spojenecké zbraně, samozřejmě až tady na pár výjimek, jako je tady ten Sturmgewehr, takže nemám ani mauzerku, kterou bych se mohl jako vždy bránit, doufám mě nacisti ze všech směrů. Takže jo, bude to trošku složitější, než získám zpátky svůj standardní výbavový aparát. Pardon. Tady bych to rád vyříkal s tím pancéřovým granátníkem. Tak jo, ruční granát do okna, to je lék na všecko. Tady vám řeknu, tady se v tomhle městě, který je pod intenzivním 48-hodinovým bombardováním spojenců, nesmíte moc mazat, jinak vám to skopčáci natřou. Tak, tohle je pouze Gewehr, to znamená, že co? No, že s tímhle si moc legrace neužijem proti skopčákům. Tak, pojď sem ty svině skopčácka. O, kurva. Was ist los? Ne, das ist nichts. What? Tak, krásný obláček krve. Oh! Mother trucker. Oh, cool. Sektor je čistý, paráda. Vezeme si samozřejmě zbraně. A máme dokonce už odstřelovačku. Super. To rád vidím. Tak, teď vám tady ukážu klasické krásné kombo. Hello. Tak, děkuji, to je náš tank by the way. Tady vzadu myslím někde vyběhne skopčák ještě, ale později. Tak. Já nebudu riskovat život zbytečně, protože tady se skrývá kdo? No tady se skrývá odstřelovač německý, že? A má na nás krásně namířené, ale my máme co? My máme krásný tank, panzer něco. Tak, hajzle. O, kurva. Tak jo, pánové, tady jak jsem říkal, se nevyplatí na nic čekat, skopčáci jsou na každém rohu. A ten vědec se dlouho sám neudrží. Takže musíme co? Mu musíme kurva pomoct. Říká, musíme mu rychle kurva pomoct. Děkuji. Dobrý den, máte čas popovídat si o bohu, kurva. Děkuji vám. What? Oh, nice. Já vím. Pane bože. Ale já se snažím, když jsem mu teď ubránil, kurva. Děkuju. Pánové, to je masakr. To je masakr. Opravdu to bych nečekal, jak to bude. Ale já vím, už jdu, kurva, furt buzerovat taky. Tady je největší problém, že ten tank prostě udělá XDL lidi dopředu bez rozkazu. Tohle musím prostě rozbít. To je předpis. No, a teďka tady tuto misi Strike sám osobně nesnáší. Protože... Přesně pro tenhle důvod, že tank je idiot a dělá pičoviny, co nemá, bez rozkazu. Prostě tady teďka to samozřejmě Němec za protitankovým dělem, že oh, kurva, no, má Gewehr. Pánové, tady to bude teďka tak špatný, ani nevíte. Teďka na nás vybíhají totiž skopčáci s Panzerfaustem. Kdyby nás teďka trefil z metru, tak jsme tak v prdeli, jak nikdy. Kurva, ne. No, naser si kamaráde. Jumej internau, debile, kdo ti to... O kurva. Hop. Hop. Kurva. Zálohy v akci.
Prostě... Běž do prdele, vole. Kámo, ty běž ještě do větší. Prdele. My jsme obklíčení, vole. Křížová palba. Já jsem tak v piči, jak někdy, ty vole. No, to je konec, vole. To je konec, lidi. Tak už to myslím nesnáším taky. Do hajzlu. Jako přiznám se, já to nechci rašovat, jo. Já jsem to neměl uložené. Aha. No. Takže. Tu misi se načne pěkně znova. Já se omlouvám za toto fiasko. Co to jako mělo být, nevím. Bo jsem mě načetl omylem tady totálně level zpátky v Assaultu, takže já se omlouvám show autosave s SFM. Zatím vám aspoň povím, o co tam jde. Takže, jenom ve zkratce. Jde o to, že v této oblasti se nachází, jak vidíte tu fotografii, defektor. Vědec, který hodlá zběhnout tam dole, jak vidíte vpravo tu fotku, jo, z laboratoří nebo z výzkumné zbrojovky tajné toho vědce, který vlastně je potom v New Orderu, a naším úkolem je ho zachránit. V podstatě, jo. To je to vlastně, co jsme tam teďka zachránili za toho vědce. Problém je samozřejmě to, že nacistům se to nelíbí, že a chtějí za každou cenu teďka zabít. Jako zrádce. Takže my, když ho teďka zachráníme, tak nám podá důležité granáta informace, které nám pomůžou k tomu, abychom získali informace ohledně vyvíjené zbraně, takzvaného Venomu, čili vy to znáte pod klasickým pojmem rotační kulomet, rotačák. Klasický rotačák. Jo, I heard something. Ne, ne. Co se ti jenom zdálo, soudruhu? Tak. Paráda, pánové a dámy. Granát jsem získal pěkně, výborně. To bylo nějak rychle. Nějak podezřele rychle. Jo, vlastně tady nás potom přepadne dozad ten skopčák, no jak se mu to povedlo minule. Což se mně vůbec nelíbilo. Takže. Teďka tady pěkně někde počkám já. S tou skvělou odstřelovací puškou. Budu čekat. S kama na mě ta svině vyběhne. Jo, a ten tank prostě nechám vyloženě, ať ho zlikviduje. Toho ostřelovače, ale on z někama teďka ten nácek by měl vyběhnout, eventuálně, jo. No už já jsem velice zvědavý. S kama ten zmrd vyběhne. Tak jako až se ty svině, s kama vyběhneš, vole, co? Pojď. S kama. Já myslím starika s někama, ne? Ukaž se ty kundo, vole. Vlastně se neukáže. Že to sráč, ty vole, šílený sráč. Tak jo, tak prý to bude asi až potom, co rozbijeme tady tenhle bordel. Takže teďka jdeme evidentně pomáhat věci. Hrdek fix. Děkuji. Tak, tady mu zase dáme dáreček, Joeovi. Hop. Tak, díky, no, mohlo to dopadnout trošku líp, přímo mě pod nohy, ale... OK. Tak. Brokovnice, ty vole, ten se dobře proletěl. Ten to zabalil tady už pro jistotu, skopčák. Ale už jdu, au. Ale ano, chráním vědce. Kurva. Děkuju. Tak, děkuji. No, let's go. Jste všichni úplně vypatlaní, let's go, kreténi. Já jsem teďka si neuvědomil, jsem vyvěstil ty vogo veškerou munici tady do mojeho odstřelovacího aparátu. Teďka mi to bude chybět. No nevadí, tady vezeme gír. Tohle prostě musím, pánové, rozbít ty nepřátelské kvéry. Prostě to nemůžeme nechat nacistům k používání. Tak. Tohle bastarda prostě musím sejmout.
Tohle bastarda, co nám půjde dozad, musím si jít taky. Takže. Hello, Mr. Komisár. I come here to wreck your ass. Nevím, odkud teďka vyběhneš, ty sviňuro. Pěkně. Oh, mother. Fucker. Get wrecked. You may enter now. Co ti říká, ty vole, you may enter now, kurva? Z kopčáku furt tady jak na jebe. Ani nevím, odkud se furt přináše. Se přibíhají furt. Do prdele. Okej. Takže, jak to shrneme? Ty vole. No, vasistlos. Děkuji. Dial ready, jak by řekl Strike. A víte co, co já si s tím budu srat tady? Děkuji vám za pochopení, soudruzi. Tak, to je cover. Tady Srágoro jedna německá. Já si tady vesele přeskočím, děkuju. Tak. Tyhle jsou tuzí. Tady si vezmu shotgun s dovolením, děkuju. Bo teď na ně vyběhne. Děkuji, tady by na mě točí běhnul tenhle blázen s tím flamethrowerem a to by mě totálně zvyrektilo účest, takže to si nemůžeme dovolit, to jako fakt ne. Lidově řečeno. Epic fail. Lidově řečeno. Ano, secret area. Pardon, to je trošku trapas. Tak. Takže tady leží Wolf. Spadl ty vogo, rozbil si nohu a tak padl za války. Tak, děkuji. Super. Tak a tady vidíte, že bych to už mohl normálně jako zabalit a říct ololo trololo. Ale my jsme řekli ne. Že? Protože tady někde na konci zbývá ještě jeden fašon. Tady mají pak cosi gun jako. Je Luger. On se vždycky hodí. Tak, jak jsme říkali, tady někde byl minule ještě jeden nácek samozřejmě. Co nás rozrektil, že? No jo, ale kde teďka je? Pascum Teufel, kurňa. Fašovne. Jestli někde teďka přepadneš, já chytím psotník a umřu. Bude fakt tuhej, takže... Takže já teda v tom případě probíhám tady tím šíleným městečkem Kuglštát. Vzhůru do těch kanálů, do těch největších sraček tam. Probojovat se skrz milion výsadkářů a dalších srágor. Evidentně, jako tady žádný nácek už není, takže to minule zase byl asi nějaký speciální extra pro mě. Takže, pánové, děkuju vám za to, za tankovou podporu. A já teda mizím vzhůru na další misi, takže já se tímto loučím s váma. Děkuji za sledování a těším se příště. Zatím se mějte všichni moc krásně a čau, ahoj.